V městské sportovní hale Hvězda proběhl první ročník turnaje v házené s názvem Chebská hvězdička. Turnaj byl organizovaný pro týmy hráček kategorie minižákyně. Celý turnaj probíhal v časových blocích, kdy se střídala 6+1 házená na velkém hřišti se 4+1 házenou na obou polovinách hřiště pro nejmenší házenkářky. V kategorii 4+1 se výsledky nevyhlašovaly, všechna družstva byla vítězná. To v druhé kategorii 6+1 chebské hráčky sbírali v domácím turnaji velmi cenné zkušenosti a ověřili si své dovednosti proti kvalitním celkům. A domácí publikum nesklamali. Ve velmi silné konkurenci se probili až do finále, kde bohužel prohráli a obsadili tak krásné druhé místo. Vítězkami se staly hráčky DHK Baníku Most, třetí skončily hráčky HCH Je Praha.